Vážení diváci, vítejte u dnešní videa. Moje přezdívka je Niven a podíváme se na to, co nás čeká v novém PTRku. Podíváme se na to, co nás čeká v sezóně 28. Jo, a myslím si, že tahle sezóna bude možná ta nejlepší za nějakých posledních 10 sezon, co jsme naposled měli, protože opravdu to, že psali, že je nabitá, jo, tak to, že napsali, že je nejlepší, tak nekecali, kde na zprávách vám psali, že ta sezona je opravdu dobrá, tak je. Pro zajímavost něco ke mně je to, že první vstup do PTRka, první vstup do peče jsem u vás měl na mém kanále v sezóně 23 a to byl únor 2021. Takže už je to téměř 2 roky, co vám říkám novinky ke každé sezóně. Jsou to 2 roky, co se věnuju Diablo 3 a kdy vám ukazuju buildy, videa i novinky. A právě proto děkuju moc všem za podporu, děkuju všem za lajky, odběry, děkuju vám všem za komenty, děkuju za negativní nebo pozitivní komenty, děkuju za všechno, za jakoukoliv podporu, co jste pro mě za tu dobu udělali. A tím pádem můžu tady být s vámi a můžu vám říct, co nás čeká v sezóně 28. Sezóna 28, kdy začne, ještě nevíme, ale PTRko začne 31. ledna. 31. ledna teda nám začne sezóna, teda PTRko na sezónu 28 a je to patch 2.7.5. Každopádně podíváme se na to, co nás čeká a co nás nemine, protože vypadá to velice zajímavě a myslím si, že spousta z vás na takovouhle sezonu čekalo, protože to bude jedna z nejlepších sezon Diablo 3 a myslím si, že tahle sezona krásně připraví hráče na příchod Diablo 4, kde přijde vlastně nový díl a všichni budou natěšení právě na to Diablo 4, protože tahle sezona opravdu bude stát za to. Co se týká začátku, tak tady máte nějaké soustřední a detaily, co tam potřebujete, takže každopádně je tady napsáno, že vlastně na PTRku budete mít dvojnásobný drop vlastně plušardů, proto abyste mohli co nejrychleji právě získat vaše itemy. Dobrý je si získat, nechat nějaký plušardy na PTRko právě zase z vaší postavy, abyste si to mohli převést. Jo, je to zrychlený, je to taková rychlá verze toho, že máte vlastně plno těch plušardů a převedete si to jenom tak, že vlastně budete rovnou čerpat. Každopádně budou tady nové balancy a nové itemy pro postavy. Víceméně ty itemy nebudou nové, ale budou mít nové bonusy. A je tam Monk, Barbar, Demon Hunter a Necromancer a Wizard. Tyhle typ vlastně postavy budete testovat. Můžete si otestovat i jiné postavy, jak to bude fungovat na sezóně, jak to bude fungovat právě s novými pečeti. Budou tam pečeti, takže s těma novinkami. A můžete samozřejmě zkoušet i s dalšími postavy. Ale pro rychlejší a efektivnější testování je dobrý použít právě ty postavy, které jsou upraveny. Dále, co tu máme prostě dalšího, tak jsou tady pár typů samozřejmě, to je CTRL-C, CTRL-V, každý patch. Jo, jak ty detaily, tak i tohleto, vždycky tam jenom vypíšu pár věcí, ale jinak je to furt jedno a to samý. Sezona 28 se bude jmenovat Raids of Sanctuary, jo, je to sezona, kde budete mít tenhle oltář, jo, a vlastně díky tomu oltáři budete mít novinku. Ta novinka je tohle a to bude vaše plocha, vaše novinky a vaše boosty, které budete vlastně otvírat. Na to, co nás tam čeká, co budete otvírat, se podíváme hnedka teďka. První, co budete moct otevřít, samozřejmě tady máte několik dalších věcí. Nebudu říkat úplně všechno, ale vyzvihnu právě ty věci, kterými se hodně, hodně moc líbí. Takže třeba pro lifestyle ve hře je úplně je dobrý tohle. Jo, to Bčko je opravdu hodně dobrý, protože vy, když získáte půly, klasika, prostě hráči nezbírají 10 půlů, chcípnou a nemají nic, tak tohle to vám zaručí, že vy, když chcípnete, tak nepřijdete o ty půly. Takže vlastně, když jste nazbírali 10 půlů za každý charakter na sezóně, tak o ně nepřijdete. To si myslím, že je strašně super a je to velká pomoc pro to, abyste získávali víc zkušeností právě. Další, co je tady hodně dobrý, je Dčko plus 200 damage. Bacha na to, není to 200% damage, ale je to plus 200 vaší damage, jo? Takže vlastně normálně do těch statistik vám to přidá. Ečko je plus 25% misile damage reduction, taky pěkný, protože misile jsou vlastně střely, takže pro chcípáky
To vůbec není špatná věc. Ale samozřejmě vás bude zajímat víc damage, protože obranu vždycky si nějak pořešíte, jak už při temi nebo různé věci, ale vás bude hlavně začínat zajímat damage. Každopádně pro speed tak je dobrá tahle ta věc, kde vám budete dostávat o 25% moment speedu. Takže představa, že tenhle tu speed máte na Demon Hunteru nebo na Monkovi, je docela šílená, protože už takhle ty postavy lítají jak střely, takže to bude to taky velice pěkný, ale je to hlavně pro speed. Každopádně by vás měla zajímat jedna věc. Ty pečetě, které vy si budete otvírat, tak otvíráte pro všechny charaktery. Takže vy, když si otevřete nějakou pečeť na nějakém charakteru, tak nemůžete na druhém charakteru si dát něco jiného. Jo, teď třeba mě právě napadlo to, že na Demon Hunter byste si dali větší moment speed, ale na druhou postavu byste si dali něco jiného. Bohužel to nejde. Jo, bude to společný pro všechny vaše charaktery. Každopádně zajímavý je tady to, že tady máte zvýšenou damage do elit o 15%, a když tady přeskočíte rád, tady máte zvýšenou damage do elit o 20%, a když budete ještě trochu, tak tady máte zvýšenou damage od dobosů o 20%. Normálně je to tak, že když máte zvýšenou damage do elit, tak vlastně není to zvýšená damage jenom do elit, ale i do těch bosů. Ale otázka je, jestli tady je to společný nebo ne. Protože kdyby to bylo společný, tak se to vlastně sečte a bude to obrovská damage do bose. Ten boss prostě spadne neskutečným způsobem. Otázka je, jestli to bude sečítat, anebo ne. To tady prostě bohužel napsané není. Nevíme, jestli to bude sečítat, anebo to bude jakoby zvlášť. Každopádně zajímavý je tady ještě 10% damage celkově. Jo, a tady 15% damage celkově. Samozřejmě pro ty, kteří mají rádi lifestyle, tak je tady dvojnásobný drop z Deathbraceů například. Jo. Je tady to fakt jako dost, jo, ale určitě si myslím, že hned po začátku sezóny bude nějaký souhrn, co nejúspěšnější hráči, jako Riker, Woodio nebo další hráči, co hrají, co dělají videa, tak vám určitě udělají rádi video k tomu, jak si ten strom oni otevřeli a co oni používají na právě dosažení největších great driftů, což je furt 150 a víc už to ani nebude. A právě oni vám ukážou ještě nějaký videa a podle toho se to určitě postaví. Já teď nedokážu odhadovat, co to všechno bude, protože nápady jsou různý a může to být fakt všechno možný, ale zvýšení těch damage je opravdu je pěkný a i právě nějaký ten lifestyle je opravdu hezký. Dále. Další bod je to, co nás čeká a jak se to otvírá. Na to, abyste to otevřeli, tak vy potřebujete suroviny. Jaký budete potřebovat suroviny na to, abyste to otevřeli, tak budete mít napsáno tady vždycky na tom papírku. Jo, takže vždycky tam budete mít surovinu, kterou vy budete potřebovat na to, abyste si otevřeli vlastně možnost otevřít další pečeť. Tady máte vypsáno, co všechno budete potřebovat právě proto, abyste si další pečeť mohli otevřít. Jo, takže vidíte, jaký suroviny budete potřebovat a co všechno k tomu je. Jdeme dál teda. To si samozřejmě všechno to projdete. Jinak Potion 1 jsou tady ty suroviny. Tyhle a tyhle. A to nevím, kde to budete získávat ještě. To jsem se díval, je to tady někde? Určitě to tady někde je, ale já se z toho nevšim. Je to možný, každopádně přeskočíme dál, nebudeme to řešit a uvidíme to na sezóně hlavně. Když otevřete všechny pečetě, když vlastně otevřete všechny tady ty věci, tak se vám otevřou nový transmog. Budou to asi křídla nejspíš a otevřu se vám tyhle ty křídla. Tady vám to ukázáno, jak to vypadá na Demon Hunteru. Nevím, jestli to bude právě na všechny postavy, ale nejspíš asi ano. Jo, protože vypadají moc hezky a myslím, že to je strašně super. Dále, co tu je novinka? Tak novinka, která tu je, ta je opravdu strašně super. Je to pro všechny hráči, kteří volali pro reforžování upgradeů z vašich itemů na primály. Tak to tady je vyřešeno tím, že vy budete moct upgradeovat jakýkoliv váš legendární item na primál s tím, že zaplatíte 100 těchto surovin. A jsou to suroviny, které potřebujete právě i na otvírání toho otáře. Takže to nebude hned, nebude to jednoduchý, ale pro samozřejmě ty fightmakery, kteří jsou schopní hrát non-stop 12-16 hodin, tak to nebude vůbec žádný problém a myslím si, že je to budou valit opravdu neskutečným způsobem. I pro hráče, kteří budou hrát nějakým tím standardním stylem, tak si myslím, že nebude problém ty oltáře otevřít hodně rychle, hlavně do té doby nějaká 21, 500 debrisů a soulů, to si myslím, že není takový problém a právě i ty další si myslím, že to bude velice rychle.
Dále, co tu máme, jsou novinky, co se týká skillů a novinky, co se týká itemů právě na postavy. Tyhle ty novinky jsou velice fajn, myslím, že to je pěkný balanc, hlavně to upravuje trochu ty sety, ty nejslabší sety z těch postav. Docela mě i zklamalo to, že vlastně se nevěnovali Vigilktorovi, ale zase z druhé stránky tomu se věnovali několik patchů poslední dobou a oni mu víc prostě damage dát nechtějí, ty mu nechat tu damage, kterou má, takže tu prostě bude mít, protože tak se Blizzard rozhodl. Každopádně, co budeme se věnovat těm postavám právě, které budete testovat. Testovat budete nový poslední skill na Monkovi, který vám nově bude dávat Spirit generátor a zvýší vlastně regeneraci vašeho spiritu o 100% na 10 sekund. To si myslím, že je strašně fajn. Další Crippling Wave skill, který vlastně teď byla boost damage na 3 sekundy, bude to na 10 sekund. Tím pádem na 10 sekund budou všechny vlastnosti tohohle Crippling Wave skillu. Co tu máme dál, je Deadly Reach skill, který vlastně teď opět ta damage byla navýšena na 5 sekund, bude to na 10 sekund. Bonus Hunter Fistů, to je taky novinka, teď ta damage, která byla navýšena vlastně na 5 sekund, bude na 10 sekund. Takže opět vám to vlastně pomůže s těma stakama a pomůže vám to s tím stylem, právě tím hraním vlastně. Zároveň k tomu budou i itemy a tam právě bude vysvětleno, proč jakoby svým způsobem ta úprava tam je. Což je velice dobrá novinka, je, že Barbar bude mít teď za 6 bonus Savages, bude mít zvýšenou damage z 1000% na 2000%, což je vlastně dvojnásobek ze setu a to si myslím, že bude opravdu raketa. A už takhle ten set je docela silný, hlavně zajímavý. A teď oni vlastně tím zvýší tu damage, což bude opravdu super. Myslím, že to vrátí jakoby toho Barbara, ten set hodně do hry. A bude zajímavý, jestli Rent nebo Savages bude silnější. A teď by jsem možná sázel i na ten Savages, protože mít 2000% za každý stack, to je opravdu dobrý. To je opravdu dobrý. Dále je tu Demon Hunter. Demon Hunter má tady samozřejmě novinky a to bude právě Natálka a k té Natálce budou právě i nové itemy. No jako míváte skoro v každém PTRku, v každém peči, tak teď to bude Spike Trap. Takže teď budete používat Spike Trapy, kde budete mít vlastně nové bonusy. A podle toho, co tady píšou, podle toho, jak to vypadá, aby ta Natálka spíš měla být jakoby hodně jako taková vyrovnaná, ne úplně přebůstěná, ale uvidí se přímo v tom PTRku. Novinka je Shadow, který má teď nový bonus za dva, když máte dva sety. Už to není tak, že když jste měli na sobě Melee Weapon, tak vám to zvyšovalo damage o 6000%, ale už je to tak, že 6000% budete dostávat pouze na ty skilly, které máte tady vypsané. Jo, takže už to nebude jako na všechno, ale bude to jenom na tohle. Jo, určitě to dali z nějakého důvodu, aby se s tím nečachrovalo a aby se to nemíchalo třeba s Natálkou nebo další takové věci, takže radši to dali právě jenom na ty skilly, aby se to nepřehnalo. Dále Dragon Coilsy, to je zase item, který neměl žádný boost damage, tak teď budete mít 150 až 200% damage. Pro hráče multishotu velice dobrá zpráva. Je tu jeden hráč Diablo 3, který právě hrál multishot celý roky, hrál od začátku Diabla, opravdu unikát. Od začátka Diabla hrál každou sezonu jenom multishot. Jo? A tenhle ten hráč, který hrál jenom multishot, tak je Dave. Má přezdívku Dave, takže Dave, pokud se díváš na tohle video, tak dovolil jsem si vzít tvoji přezdívku do huby, protože ty jsi opravdu speciální v tom, že si hrál multishot celé roky. A opravdu si čekal celé ty roky na tenhle ten boost, kdy na šesti bonusů unhalovat esence, budeš mít zvýšenou damage do multishotu ze 350% na 1700%. Takže voilà, zhůru do hry. Další novinka je Monk, kde samozřejmě Justice bude mít zvýšenou damage od 15 000 na 20 000. To si myslím, že je docela super. Další upravení 4 bonusů z Raimentu, kde vlastně kde to zase upraví a trochu vylepší ten set. Necromancer, Carnival, zvýšení damage ze 6000 na 9000 a Wizard, zvýšení damage Hider z 2000% na 4000%. To je vlastně všechno, co se týká tohohle PTRka.
Myslím si, že tohle PTR Quest, co nás čeká, i ta sezóna, co nás čeká, bude strašně super, bude hrozně moc super otvírat ty pečetě, otvírat ten vlastně ten, přes ten oltář, otvírat ty pečetě a zvyšovat si vaše možnosti ve hře, zvyšovat si vaše půsty, vylepšovat si legendární itemy na primály a mnoho dalšího. Myslím si opravdu, že jde o nejlepší sezónu za posledních 5-10 sezón, dá se říct, a je na co se těšit. Každopádně, pokud se vám moje video líbilo, pokud se vám líbilo, jak jsem na to stručně, fakt opravdu stručně shrnul, potěším je, když mi dáte like, potěším je, kdo mi nedal, když mi dáte odběr a uvidíme se na PTR-ku sezóně 28. Mějte se moc hezky a všem přeju pěkný den.